Téměř 1000 vánočních hvězd zakoupili policisté a zaměstnanci krajského ředitelství policie Olomouckého kraje, aby tak přispěli do charitativní sbírky, která pomáhá dětským onkologickým pacientům. A nejen to, květinami poté potěšili babičky a dědečky v domovech seniorů. Letos jich rozvezli přes 400 kusů. Zavítali do hospice na Svatém Kopečku a do domovů v Jeseníku, Jedlí, Komárově, Července a v Pavlovicích u Přerova. Vánočními hvězdami policisté dělají radost seniorům už od roku 2016.